Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část 12. Rychle se dobelhal do pokoje, usel ke stolu a jedním dechem napsal Olze dopis, krátký, věcný a chladný. Neodvážil se napsat pravdu. Noč, matka je nemocná, nechce se jí ještě přetěžovat. Napsal Olze, že myslí na mnoho na jejich vztah, že je pro ní asi těžké čekat na něho. Nikdo neví, jak dlouho ještě válka potrvá, ale ta plynou, mládí odchází. A nakonec může čekat nadarmo. Vždyť válka je jako sáska do loterie. Co když ho zabijí a ona ovdoví, aniž byla jeho ženou? A nebo ještě hůř, může se z něho stát mrzák a ona by se pak provdala za invalidu. Nač to všechno? Ať užívá mládí a na něho raději zapomene. Nemusím mu odpovídat, on se neurazí. Chápe ji, i když je to pro něho velmi těžké. Tak to bude lepší. Dopis ho pálil v rukou. Vložil jej do obálky nečtený, zalepil a rychle kulhal k modré poštovní schránce, je vysela na chodbě vedle blízkavé nádržky se svařenou vodou. Když se vrátil do pokoje, usedl opět ke stolu. Komu se svěřit se svým hořem? Matce? Nelze. A k Vozděvovi? Ten by mu nejspíš rozuměl. Ale hledej ho teď v nekonečném bludišti frontových cest. Někomu v pluku? Tam nebudou mít pro něho náladu. Všichni ti šťastlivci, kteří mají v hlavě jen tu svoji vojnu meteorologické se. Če ano, jí. Alexej se hned pustil do psaní a psalo se mu lehce. Tak, jako se lehce pláče na prsou přítele. Ale po jednou se zastavil uprostřed věty, zamyslil se, zlostně zmačkal dopis a roztrhal jej. Strašnějších není muk nad muka slov, posměšně zarecitoval Stručkov. Seděl na lůžku s gvozděvovým dopisem v ruce. Sebral jej bez okolků Alexeji z nočního stolku a klidně si ho přečetl. Co to dneska do všech vlezlo? A gvozděv taky, hlupák bláznivá. To je rána. Holka se na něho zamračila a neštěstí je hotové. Samá psychologie. Nezlobíš se, že jsem si to přečetl? Jaké pak tajnosti mezi vojáky? Alexej se nezlobil, přemýšlel. Což kdyby zítra počkal na listonoše a vzal si svůj dopis zpět? Té noci spal Alexej nepokojně. Zdálo se mu o letišti pokrytém závějemi a o novém letounu La 5, neznámé konstrukce, s ptačími pařáty místo nohou. Do kabiny lezl mechanik Jura a říkal, že prý si Alexej už svoje odlétal, nyní, že je zařada na něm. A pak viděl dědu Michailu v bílé košili a modrých spodcích, jak ho naslámně drhne líkem a pořád se směje. Horká lázeň před svatbou prý neuškodí. Až k samému jitru se mu zdálo o Olze. Seděla na převrácené loďce, spustila do vody své pevné, opálené nožky, lehoučka, útlounka, všecka zářící. Vidí ji, jak si zaclání dlaní oči před sluncem, směje se a volá ho k sobě. A on plave k ní, ale silný a bouřlivý proud ho strhává zpátky od břehu a od děvčete. Stále silněji pohybuje rukama, nohama, všemi svaly. Půjde k ní blíž a blíže a vidí už, jak si vítr pohrává s jejími kadeřemi a pak, jak se jí na opálené kůži nohou třpití vodní kapky. V tom se probudil radostný a zářící, procitl. Ale zůstal ležet se zavřenýma očima, namáhá je se znovu usnout, aby se mu vrátil příjemný sen. Ale to se stává pouze v dětství. Obraz křehké, opálené dívky ze sna, jako by rázem všecko ozářil. Nerozvažovat, nevěšet hlavu, nezačínat s psychologií, jak říkal major. Nýbrž plout, olze vstříc. Plout proti proudu, plout ku předu, stůj, co stůj, napnout všechny síly a doplavat. A dopis? Chtěl zajít ke schránce a počkat na listonoše, ale pak má rukou. ať si jde svou cestou. Opravdovou lásku takový dopis nepoleká. Nyní, když uvěřil, že je to opravdová láska, že je očekáván, ať přijde veselý nebo smutný, zdravý či nemocný, jakkoliv nyní pocítil mocný příliv sil. Ráno se pokusil chodit bez berlí. Opatrně se sesmekl slůžka. Postavil se. Chvilku stál s rozkročenýma nohama a bezmocně rozpřáhl ruce, aby udržel rovnováhu. Potom se přidržel rukama zdi a udělal krok. Protézy zavrzaly. Tělo se kácelo na stranu, ale on je vyrovnal rukou udělal druhý krok a stále se ještě přidržoval stěny. Nikdy by si nebyl pomyslil, jak těžké je chodit. V dětství se učil jako malý chlapec chodit na chůdách. Vyšvihne se na ně, odrazí se zády od zdi, udělá krok, druhý, třetí, cítí, jak ho ta nezadržitelně táhne na stranu. Rychle zeskočí a chůdy se kácejí do zaprážené trávy, kterou je zarostlá předměstská ulice ale na chůdách je to lehčí, z těch se dá seskočit. Z protéz však neseskočíš a když ho to při třetím kroku smíklo stranou a noha se mu podlomila, žuchl sebou těžce na zem přímo na nos. K učení si vybral dobu, kdy byli ostatní nemocní odneseni do léčebných kabinetů. Nevolal nikoho na pomoc. Dopazil se ke zdi a opíraje se o ní, pomalu se postavil na nohy přejel si rukou natlučený bok, prohlédl si modřinu na lokti, jež už začala rudnout, stiskl zuby a zase udělal krok ku předu, kousek od stěny. Nyní už, zdá se, přišel tomu na kloup. Jeho umělé nohy se lišily od obyčejných především tím, že postrádali pružnosti. Neznal jejich vlastnosti a nevypracoval si ještě návyky svého druhu tedy reflexy, aby dovedl měnit postavení nohou při chůzi, přenášet váhu z paty na chodidlo, když dělá krok, a znovu přenést váhu těla na patu druhé nohy. A konečně stavět chodidla nikoli, nikoli v rovnoběžně, nýbrž v úhlu, špičkami od sebe, což při pohybu pomáhá udržovat rovnováhu. Tomu všemu se učí člověk v útlém dětství, když dělá pod matčiným dozorem první nemotorné krůčky na nepevných, krátkých nožkách. Tyto návyky zakotují v člověku na celý život. Když si však člověk nasadí protézy a přirozené vztahy v jeho organismu se změní, tento návyk nabitý v dětství nepomáhá. Naopak stěžuje pohyb. Při vytváření nových návyků je třeba jej neustále přemáhat. Mnozí lidé, kteří přišli o nohy a nemají dostatečně silnou vůli, nemohou se až do stáří naučit chodit. Umění, které tak hravě získali v dětství. Melesiev byl ale pevná povaha. Dovedl do síci toho, co chtěl. Učil se schyb a proto se znova odrazil od stěny, obrátil špičku umělé nohy na stranu postavil se na patu, potom přenesl opatrně váhu těla na špičku. Protéza zlostně zaskřípala. Ve chvíli, kdy váha přecházela na špičku, Alexej prudce odtrhl od podlahy druhou nohu a vyvrštil ji vpřed Pata těžce dopadla na podlahu. Nyní udržuje rovnováhu rukama, stál uprostřed pokoje, ale netroufal si udělat další krok stál, kymácel se, neustále ztrácela rovnováhu a cítil, jak mu u nosu vystupuje chladný pot. Tak ho zastihl Vasilij Vasilievič. Postál chvíli ve dveřích, pozoroval Meresiva, pak k němu přistoupil a vzal ho pod paží. Výborně dvou A proč pak sám, bez sestry, bez zdravotníka? I ty paličáku paličatý, no, nevadí. Hlavní věc je vždycky první krok. To nejhorší máš za sebou. V poslední době se stal Vasilij Vasiljevič ředitelem Vysokého lékařského úřady, úřadu. Práce s tím bylo mnoho, zabíralo mu to spoustu času. S nemocnicí se musel, i když nerad, rozloučit. Ale i nadále platil Stařík za jejího šéfa. A přesto, že tam už hospodařili druzí, přicházel každodenně do nemocničních pokojů a když mu zbýval čas, obcházel nemocné a účastnil se porad s lékaři. <kly> po synově smrti ztratil však úplně svou hlučnost a činnou bručivost. Na nikoho už nekřičel, neklel a ti, kdo ho znali lépe, viděli v tom příznak blížícího se stáří. Pojďte, si, zkusíme to spolu. A vy, vy si jděte po svých, tady není žádný cirkus. Obejděte nemocné už bez mne proukl na lékaře. No tak, synku, půjdeme. Raz, ale držte se, neoslychejte se, držte se. Já jsem generál, musíte mě poslouchat. No tak, raz, dva, teď pravou, výborně, levou, znamenitě. Slavný profesor <kly> si vesele zamnul ruce, jako by tím, že učí člověka chodit, konal bůhví jak důležitý lékařský experiment. Ale taková už byla jeho povaha. Natchnout se pro všechno, co dělal a vkládat do toho celou svou velkou energickou duši. Nechal Meresiva projít podél pokoje a když letec úplně vyčerpán dopadl na židli, posadil se vedle. No a co s letáním? Dáme se do toho? Správně, chlapče. Teďka je holenku Taková vojna, že lidé s ustřelenou rukou vedou rotu do útoku, smrtelně ranění střílejí z kulometu a střílny zakrývají svým vlastním tělem. Jenom mrtví, ti už nebojují. Zesmutnil stařík a vzdychl si: Ale i ti bojují. Bojují vlastně svou slávou. Tak, no, tak zase do toho, mladí muži. Když Meresjev odpočíval po druhé cestě pokojem, profesor náhle ukázal na Gvozděvovo lůžko. A co ten tankista je zdrav? Už ho propustili? Meresjev vypravoval, že Gvozděv je úplně zdrav a že je opět na frontu. Škoda jenom, že má obličej a to především dolní část popáleninami nenapravitelně zohavenou. Už psal? Tak už je zklamaný a děvčata ho nechtějí. Víte co? Poraďte mu, ať si nechá narůst fousy. No vážně. Ještě o něm budou říkat, jak je originál. A děvčatům, těm se to může líbit. Do dveří náhledla udýchaná sestra a hlásila, že telefonují z rady lidových komisařů. Vasilij Vasilevič povstal těžce ze židle a podle toho, jak se přitom opíral o kolena opuchlýma, zmodralýma, loupajícíma se rukama, jak těžce napřimoval záda, bylo zvlášť patrno, jak sešel za poslední čas. Ve dveřích se ohlédl a vesele zavolal. Tak určitě napište tomu, no, jak se jen jmenuje, no, tomu vašemu kamarádovi, že jsem mu předepsal plnovous. To je vyskoušený prostředek. A večer přinesl starý sluha z nemocnice Merisovi hůl. Nádhernou, starodávnou hůl z černého dřeva s pěknou rukujetí ze slonoviny a s jakými si vtepanými monogramy. Od profesora, od Vasilie Vasiljeviče. Svou vlastní hůl vám posílá darem. Přikázal, abyste chodil o holi. Toho letního večera měli v nemocnici dlouhou chvíli, protože se do dva a čtyřicítky trousili sousedé zprava i zleva, ba dokonce i zhora, aby se podívali na vzácný profesorův dárek. Hůl byla opravdu pěkná. Kapitola 15. Ticho před bouří, jež vládo na frontě, se protahovalo. Ve zprávách z front se mluvilo o bojích místního významu, o činnosti průzkumníků. Raněných bylo málo a dva a čtyřicítce se ulevilo. Zůstala v ní pouze dvě lůžka. Zprava Meresjevovo a zleva u okna s pohledem na nábřeží lůžko Majora Stručkova. Výpady průzkumníků. Maresiv i Stručkos. byli zkušení vojáci a dobře věděli, že čím delší přestávka, čím déle trvá napjaté ticho, tím prudší a silnější bude úder. Jednou se ve zprávě ve fronty objevila zmínka, že kde si na jižním úseku fronty zastřelil jakýsi odstřelovat Štěpán Ivuškin, hrdina Sovětského svazu, 25 Němců, čímž počet jím usmrcených nepřátel dosáhl dvou set. Od Grvozděva přišel dopis. Nepsal ovšem, kde je a co s ním je, ale sděloval, že se opět dostal k svému veliteli Pavlu Aleksejeviči Rotmistrovovi a že je spokojen, že tam mají spoustu třešní a že si jich letos užije. A prosil Alekseje, dostaneli tento dopis, aby napsal několik slov Anjutě. On, že jí také píše. Ale kdo ví, docházeli-li jeho dopisy, nebo tě neustále na pochodu a místo jeho pobytu se neustále mění. Vojákovi bylo už hned z těchto dvou zpráv o kamarádech jasno, že udeří někde na jihu. Alexej ovšem i hned napsal Anjutě a k Vozděvovi vyřídil radu Vasilije Vasiljeviče ohledně plnovousu, ale věděl stejně, že Gríša má před vojem bitevní horečku, jež je tak těžká a přitom tak drahá každému vojáku, že nemůže teď myslit na bousy a snad ani na Aňutu. Ve 42. se stala ještě jedna radostná událost. Byl uveřejněn rozkaz, jim se propůjčuje majoru Stručkovovi, Pavlu Ivanoviči, titul hrdiny Sovětského svazu leč ani tato velká radost nevzpružila majora na dlouho. Mračil se dál. Mrzelo ho, že pro ta svá čertovská jablíčka musí ležet v nemocnici v takové horké době. Příčinou jeho zasmušilosti byla i jiná věc, kterou však pečlivě skrýval a na níž přišel Alexej zcela náhodně. Nyní, když Meres je všechnu svou vůli upěl k jedinému cíli naučit se chodit, Nevšímal si tolik, co se děje kolem něho. Den si rozdělil podle přísného plánu. Tři hodiny denně, po hodině ráno, v poledne a večer, chodil na protézách po chodbě. Zpočátku byli nemocní podrážděni, když viděli postavu v modrém plášti, jak se míhá s neúmornou pravidelností, jako zablesknutí světla na majáku kolem dveří pokojů, znervozňovalo je jednotvárné vrzání protéz, Jež se ozývalo táhle v chodbách. Potom však podivínskému pacientu tak zvykli, že si nemohli určité hodiny ani představit bez kolébající se postavy na chodbě. A když Ameresiev jednou onemocnil chřipkou, přišli se ze sousedních pokojů zeptat do dva čtyřicítky, co se to vlastně stalo tomu beznohému nadporučíkovi. Každé jitro cvičil Alexej svou radní půl půlhodinku, a potom seděl na židli a trénoval nohy pro řízení letounu. Někdy cvičil do únavy, až mu začínalo hučet v uších. Před očima se mu míhaly blízkavé zelené pruhy a podlaha se houpala pod nohama. V takové chvíli přistupoval k umyvadlu, pouštěl si na hlavu studený prout vody a pak odpočíval na lůžku, aby co nejrychleji přišel k sobě a nestrácel marně čas. Jednou, když se už nachodil, až se mu hlava točila a na krok neviděl, nahmatal dveře a tiše klesl na lůžko. Teprve potom pronikly do jeho vědomí hlasy. Klidný, trochu provinilý hlas Klaudie Michajlovny a prudký, pobouřený majora Stručkova. Oba byli tak pohrouženi do rozhovoru, že ani nespozorovali, jak Meresjev vešel do pokoje. Tak mě přece pochopte. Mluvím vážně, rozumíte mi? Ovšem, že vám rozumím. Jenom velice vás prosím, nemluvme už o tom, je to zbytečné. Klaudia Michajlovna odcházela tiše ke dveřím neslyšným, opataným krokem zkušené ošetřovatelky. Počkejte, kam pak jdete? No tak odpovíte mi. Dobře, odpovím vám tedy. Nemiluji vás. A asi bych vás nikdy milovat nemohla, sestra odešla. Major se vrhl na postel a zabořil hlavu do podušky. Meresev pochopil až nyní všechny jeho podivné nálady v posledních dnech. Jeho výbušnost a popudlivost, jeho nervozitu, když se v pokoji objevila sestra a prudké přechody z veselé nálady k výbuchům z hněvu. Večer přišla Klaudia Michajlovna do pokoje s léky. Byla jako vždy tichá, laskavá, trpělivá. Zdálo se, jako by celá její bytost vyzařovala klid. Na majora se také usmívala, ale pokukovala po něm, jaksi s údivem a obavou. Stručkov seděl u okna a v stekle si kousal nechty. Když vzdalující se kroky Klaudie Michajlovny utíkly na chodbě, doprovodili v vzteklým, ale i nadšeným pohledem. Sovětský anděl, který hlupák ji tak mohl nazvat. Vždyť je to čert v sukních. Do pokoje sestra z kanceláře, ubená starší žena. Meresjev Alexej, už chodí? otázala se. Ne, běhá, zabručila Stručkov. Nepřišla jsem k vám žertovat, přísně poznamenala sestra. Nadporučíka Meresjeva Alexej je volají k telefonu. Slečinka? Oživil hned major a podíval se po očku na přísnou sestru. Já jsem se jí do legitimace nedívala, zaskřehotala sestra a vyplula nepříjemně a důstojně spokoje. Mersev se skočil z lůžka. Energicky poklepával holý o zem, když předběhl sestru. Opravdu běžel po chodbě. Už asi měsíc čekal na odpověď od Olgy. A v té chvíli se mu kmitla hlavou nesmyslná představa. Což je-li to ona? Bylo to však vyloučeno přijet teď v takové době od Stalingradu do Moskvy. A jak by ho mohla najít zde v nemocnici, když jí napsal, že pracuje v týlové organizaci a ne v Moskvě, nejbrž někde daleko za Moskvou. Ale v té chvíli Alexej věřil v zázrak a sám ani nespozoroval, že běží. Poprvé opravdu běží na protézách. A jenom zřídka se opírá o hůl, kolébá se z boku na bok a protézy skřípou. Skřip, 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 skřip. Sluchátku uslyšel příjemný prsní hlas, avšak docela neznámý. Ptal se ho, zdali je nadporučík Alexej Petrovič Meresjev z pokuje číslo 42. Zlostně, jako by v té otázce bylo něco pro něho urážlivého, křikl do sluchátka. Ano! Hlas v sluchátku se na okamžik zarazil. Se znatelným napětím se pak chladně omlouvá, že ruší. Zde je Anna Gribovová. Jsem známá vašeho přítele, poručíka Kvozděva. Ale vy mě neznáte. S určitým úsilím proneslo děvče, zřejmě dotčené nelaskavou odpovědí. Ale Mere si chytil oběma rukama sluchátka už křičel, co musí vystačili. To je Aňuta, Aňuta, ale vždyť já vás znám, moc dobře vás znám, Gríšami. Kde je, co je s ním? Odešel tak náhle. Vyběhla jsem z pokoje, když byl poplach. Jsem totiž ve zdravotnické hlídce. A když jsem se vrátil, byl pryč, nenechal mi ani adresu, ani slovíčko nedapsal. Nerozumím ničemu, kde je, proč zmizel, ale co je s ním? Ale už milí, odpuste mi, že vás tak jmenuji, ale já vás také znám a jsem velmi znepokojena, co je s ním a proč tak náhle. Zarazila se. Alexeje zahřála u srdce. Radoval se za kamaráda. Vida, zmílil se hlupák. Přeháněl to se svou opatrností. Tak tedy pořádné děvče se nezalekne přece vojákova zmrzačení. Tak tedy i on, i on může očekávat, že i jeho budou tak netrpělivě hledat. Všechno tomu letělo bleskem hlavou, zatímco křížel překotně do sluchátka. Aňuto, všechno je v pořádku, aňuto, to je jen hloupé nedorozumění. On je živ a zdrav a je u pluku. No ano, polní počta 4, 2, 5, 3, 1, pomlčka B. Jo, a nechává si růst plnovouz, to. Opravdu nádherný plnovouz. Bude jako, jako, jako partizán. A moc mu to sluší. Anjuta plnovouz neschvalovala. Pokládala je za zbytečný. A to potěšilo Meresiva ještě více. Na obrátku prohlásil, že jeli tomu tak, když asi jej naraz oholí, i když jsou všichni toho mínění, že mu ty vousy báječně sluší. Nakonec oba zavěsili sluchátka jako dobří přátelé a smluvili se, že Merez je v určitě zatelefonuje, než odejde z nemocnice. Když se Alexej vracel do pokoje, vzpomněl si, že k telefonu běžel. Pokusil se i teď běžet, ale nešlo to. Od prudkých nárazů protéz pronikala ostrá bolest do celého těla. No, nevadí, když ne dnes, tedy zítra. A když ne zítra, tedy pozítří, ale běhat bude čertovem. Všechno bude zas dobré. Nepochyboval, že bude znova běhat i létat, i bojovat. A protože musel mít vždy určitý cíl, dal si úkol, že po prvním leteckém boji, až se střelí prvního Němce, napíše Olze: Ovšem, staň se, co staň. Část třetí. Kapitola první. Uprostřed léta roku 1942 vyšel z těžkých dubových vrat enské nemocnice v Moskvě ramenatý mladý muž. Měl na sobě blůzu vojenského letce s ležatým límcem, s hodnostním označením nadporučíka na světle modrých výložkách a vycházkové kalhoty. Opíral se o pevnou hůl z černého dřeva. Provázela ho žena v bílém plášti šáteček s červeným křížem, jak jej nosili ošetřovatelky za minulé světové války, dodával její dobré, příjemné tváři poněkud slavnostní výraz. Před se zastavili. Letec sněl pomačkanou vyrudlou čapku a neobratně zvedl k ústům se střinu ruku. Ta vzala jeho hlavu do dlaní a políbila ho na čelo. Potom sestupovala rychle s lehkým kolébáním po schodech a bez ohlédnutí vykročil po asfaltovém nábřeží podél dlouhé budovy nemocnice. Ranění v modrých, žlutých a hnědých pyžamech mu mávali z oken na rozloučenou rukama, holemi i berlemi, volali na něho a posílali mu ještě poslední rady na cestu. Také on jim mával rukou, ale bylo vidět, že se snaží, aby se vzdálil co nejrychleji od tohoto velikého šedého domu a odvracel se od oken, aby zakryl své pohnutí. Kráčel rychle, podivnou, strnulou, trošku skákavou chůzí a opíral se lehce o hůl. Kdyby nebylo tichého skřípání, které doprovázelo každýho jeho krok, nikomu by ani nenapadlo, že tento štíhlý a pevně stavěný mladý muž nemá nohy. Aleksej Meresjev byl poslán z nemocnice nazotovenou do Sanatoria pro letce nedaleko Moskvy. Jel tam také major Stručkov ze sanatoria pro ně poslali automobil. Meresiev se však omluvil, že má v Moskvě příbuzné, které musí navštívit. Zanechal proto svůj kufříček Stručkovovi a odešel pěšky, že prý přijede do sanatoria večer elektrickým vlakem. Příbuzné v Moskvě neměl. Přál si však tou, že mě uvidět hlavní město a také se těšil, že vyzkouší síly samostatné chůzy až si bude muset klestit cestu v lučném proudu lidí, kterým do něho vůbec nic není. Zatelefonoval Aňutě a poprosil ji, muželi, aby se s ním sešla ve 12 hodin. Kde? No ano, ale kde? No třeba u Puškinova pomníku. A nyní tedy kráčel sám po nábřeží veliké řečky, zakované do žuly, řeka jiskřila v slunci, šupinami drobně se vlnek. Alexej chtivě vdechoval plnými plicemi teplý letní vzduch, který voněl něčím velmi známým, příjemně sladkým. Jak je to všude krásně. Zelen stromu ho překvapovala sitostí. Vzduch byl tak svěží, že se mu točila hlava jako opilému a tak průzračný, že dálky mizely a zdálo se, že stačí jen vstáhnout ruku, aby se dotkla starých ozubených kremelských hradeb, které viděl poprvé ve skutečnosti, aby dosáhl do kupole Ivana Velikého, do obrovského táhlého oblouku mostu, který vysel jako těžký luk nad vodou. Opojná nasládlá vůně nad městem mu připomínala dětství. Kde to jen bylo? Proč mu tak zrušeně bije srdce? A proč vzpomíná na matku z dávných dob? mladou, stepilou, s bujnými vlasy a ne na suchou stařenku. Jaká je nyní? Vždyť přece nikdy spolu v Moskvě nebyli. Až dosud znal Meresi v hlavní město jen z fotografií v časopisech a novinách, z knih a podle vyprávění těch, kdož tam byli. Znal je stálého bytí starého orloje, jež se neslo o půlnoci nad usínajícím městem z jásavého hluku májových průvodů, jak jej slýchával z rádia. Nyní se před ním rozkládalo v prudkém letním slunci. Skutečné, rozsáhlé a nádherné. Alexej prošel po opuštěném nábřeží podél Kremlu, odpočinul si u chladného žulového zábradlí, díval se na šedou vodu, jakoby potaženou duhovou clonou, jak rozbíjí své vlny o podnoží kamenných zdí, a začal pomalu vystupovat k rudému náměstí. Kvetly lípy. Uprostřed asfaltovaných ulic a náměstí, v sestřížených korunách lip, žloutnoucích sladce vonícími kvítky, vzučely pilné včely. Nevěnovali pozornost ani houkání automobilů, ani drnčení a skřípání tramvají, nevšímali si horkého benzínem páchnoucího vzduchu jen se chvěl nad rozpáleným asfaltem. Tak taková tedy si Moskvo. Po čtyřech měsících strávených v nemocnici byl Alexej tak ohromen její letní nádherou, že ani hned nespozoroval, že hlavní město má také vojenský šat. A že má, jak říkají letci, bohovou bojovou pohotovost číslo tři. To znamená, že může kdykoliv začít boj s nepřítelem. Široká ulice u mostu byla přehrazena velkou obludnou barikádou z těžkých trámových klecí, naplněných pískem, jako kostky jež dítě zapomnělo ve hře na stole, tyčily se v rozích mostu k rychle čtyřstřílnových betonových pevnůstek. Na šedé ploše rudého náměstí byly pestrými barvami namalovány domy, záhony a aleje. Okna obchodu na ulici Gorkého byla zatlučena prkny a zasypána pískem. A v příčních uličkách, rovněž podobný račkám, které tu děcko rozházelo a zapomnělo, ležely rezavé protitankové zátarasy svařené z kolejnic. Vojákovi, který jsem přijel z fronty a nikdy dříve mozku neviděl, to vše ani nebylo nápadné překvapovalo pouze podivné obarvení některých domů a zdí, připomínající divoké obrazy futuristů a pak ještě okna tasu, ještě se dívala na kolem jdoucí a zvýkladní skříní, jako by vyskočila na ulici z knížek Majakovského. Meresjev, už řádně unavený, stoupal pomalu ulici Gorkého. Opíral se těžce o hůl, skřípal protézami. Jeho oči marně hledaly jámy po granátech, domy rozťaté pumami, zející průrvy a vytlučená okna. Při své službě na jednom z nejzápadnějších vojenských letišť slyšel téměř každou noc, jak nad jeho zemljankou pluli vzduchem jeden za druhým celé svazy německých bombardérů. Sota utichla v dálce jedna vana, už se blížila druhá a někdy to ve vzduchu hučelo po celou noc. Letci dobře věděli, že fricové táhnou na mozku a představovala si, jaké tam teď musí být peklo. A nyní si tedy Meresjev prohlížel válečnou mozku. Hledal stopy náletů. Hledal je, ale nenacházel. Asfaltová dlažba byla hladká, nepoškozená. nevyrušený tu stály řady domů ba i skla v oknech, i když byla zalepená sítí papírových pásků, byla téměř všude nedotčena. Fronta však byla blízko, to bylo vidět i na zamýšlených tvářích kolem jdoucích. Z nichž polovina byli vojáci v zaprášených holinkách, v propocených vojenských bluzách, přilípnutých k tělu, se sidory ten, na zádech. Sidor, tak se tehdy říkalo vojenským tlumokům. Do ulice zalité sluncem vtrhla teď z postraní uličky dlouhá kolona zaprášených nákladních aut s pomačkanými blatníky, s prostřílenými tabulkami v kabinách a zaprášení vojáci s vlajícími stanovými dílci přes ramena seděli v rozvyklaných dřevěných karoseriích a rozjíželi se se zájmem kolem. Kolona ujížděla, předháněla trolejbusy, osobní automobily a tramvaje, živá připomínka toho, že nepřítel je blízko. Meresiev provázel dlouhým pohledem. Ach, skočit teď do jednoho z těch zapráčených nákladáků a než se ohledneš, byl by už k večeru na frontě, na svém letišti. Představil si svou zemljanku, v níž bydlel s dekterenkem, Lůžka postavená na kozách z jedlových kmenů, pronikavou vůní přískyřice, chvojí a benzínu, s čadící lampičky vlastnoručně vyrobené se seříznutého pouzdra granátu, hučení zahřívaných motorů za, jitra, za jitra, a ve dne v noci neumlkající šumění borovic nad hlavou. Zemljanka se mu zdála pokojným, útulným, skutečným domovem. Jen kdyby mohl už honem do těch močálů, které letci proklínali pro jejich vlskost, zrádnou půdu a věčný komáří bzukot. K Puškinovu pomníku Aleksej sotva došel. Cestou několikrát odpočíval. Opíral se oběma rukama o a zastvoval se, jako by si prohlížel drobnosti vystavené v zaprášených výkalech obchodů. S jakým potěšením usedl? Ne, neusedl. Ale zhroutil se na teplou, sluncem prohřátou zelenou lavičku u pomníku a natáhl trnoucí, oteklé a odřené nohy ač pocitoval nesmírnou únavu. Radostná nálada ho neopouštěla. Ten jasný den byl příliš krásný. Nekonečné nebe se klenulo nad kamenou sochou mladé ženy, zdobící rohovou věž krajního domu na ulici Gorkého. Měkký, laskavý větřík nesl podél bulváru svěží a sladkou vůni kvetoucích líp. Vesele zvonili a tramvaje a malí moskevští občánkové, bledé, hubeněučké děti, které si soustředěně hráli v teplém prašném písku u puškinových nohou, smáli se na celé kolo. Kousek opodál, na bulváru za lanovým zábradlím svítil střívřitě obrovský doutník aerostatu, hlídaný dvěma ruměnými děvčaty ve šviháckých vojenských bluzách. A tento příznak války se zdal Meresivovi nikoli v nočním strážcem moskevské oblohy, nýbrž velkým a dobromyslným zvířetem, které uprchlo z so zoologické zahrady a dřímá nyní na bulváru ve stínu v petoucích stromů. Meresiv zamouřil oči a s úsměvem nastavil tvář slunci. Zpočátku si děti letce nevšímali. Připomínali mu vrabčáky na okyní římce 42. Alexej naslouchal jejich veselému štěbetání a celou bytostí sál do sebe cuneční teplo a po pouliční hluk. Tu však jeden z chlapců, utíkající před kamarádem, zakopl bosou nohou o natažené ledcové nohy a upadl na písek. Na okamžik se jeho kulatá tvářička skřivila, nabírajíc do pláče. Pak se na ní objevil spitavý výraz, vystřídaný v zápětím výrazem nelíčené hrůzy. Ochvík Pohlédl se strachem na Alekseje a hnal se pryč. Celé dětské hejno se kolem něho sluklo a dlouho si vzrušeně štebetalo, pohlížejíc pokrad mu na letce. Pak se začalo toto hejno pomalu opatrně přiblížovat. Alexej, pohroužený do svých myšlenek, si děti nevšímal. Teprve když chlapci přišli blíž a dívali se na něho s údivem a strachem, začal vnímat jejich rozhovor. A přece jen, Víťo, lžeš! Je to letec jako každý jiný nadporučík, vážně tvrdil bledý hubený hošík, asi v desetiletí. A nelžu, ať se propadnu, jestli lžu. Česté biodírské jsou dřeměné. Říkám vám, ty nohy jsou zeměné a ne opravdické. Ospravedlňoval se ducatý Víťa. Melesiva jako by bodl do srdce. Po jednom se mu nezdál den už tak jasný a veselý zvedl oči. Děti se zalekly ho pohledu a ucouvly zpět, hledíce mu neustále na nohy. Vítě těžce zasažený, prudce dorážel na Vitáleho říka. Zeptám se ho, ano? Myslíš, že se bojím? Sedme se! Odjel se náhle od ostatních a opatrně našlapuje přive, připraven dát se každé chvíli na útěk, tak, jak to dělal vrabec, samopalník, Blížil se bokem k Meresjevovi. Stričku nad poručíku. Vypravil ze sebe všecek napjatý, jak běžec na startu. Nech vyrazí. Stejčinku, jaké máte nohy? Opravdické nebo dřevěné? Že jste invalida. V té chvíli spozoroval tento hošík, podobný vrabčákovi, že se ledcovi hnědé oči plní sezami. Kdyby byl Meresjev vyskočil, křikl na něho, rozpřáhl se po něm svou podivnou Holíň. Se zlatými písmeny nevzbudilo by to v něm takový dojem. Nerozumem, ale svým vrapčím srdíčkem Hošík pocítil, jakou bolest způsobil slovem invalida tomuto snědému, zamišlenému vojákovi. Mečky odstoupil do stichlého houfu kamarádů a ten se pomalu vytratil, jako by se rozplynul v vzduchu vonící medem a rozeřátem asfaltem. Někdo vyslovil Alexejovo jméno. Letec naráz vyskočil. Před ním stála Anjuta. Poznali ji hned podle fotografie, i když <coughs> ve skutečnosti nebyla taková hezoučka jako na obrázku. Měla bledou, unavenou tvář, byla oblečena v polovojenský oděv, vojenskou blůzu a vysoké boty. Obnošená čapka jí seděla vysoko na vyčesaných vlasech jako pirožek. Ale oči, zelené a vypouklé, hleděly na Meresjeva tak jasně a prostě a zářily takovou srdečností, že Alexej měl pocit, že už dávno zná toto děvče, které dnes viděl poprvé, jako by byli spolu vyrostly na jednom dvoře. Okamžik se mečky navzájem prolížely. Představovala jsem si vás docela jiného. A jakého? Mene se vcítil, že nemůže zahnat z tváře nepříliš vhodný úsměv. No, takového, jak bych to řekla, hrdinu. Vysokého, silného, asi s hlemi čeliství a s lulkou, určitě s lulkou. Gríša mi o vás mnoho psal. <hým> Co pak já? Za to váš Gríša, to je opravdovský hrdina, přerušil Alexej. A když viděl, jak děvče zazářilo, pokračoval zdůrazně slova váš a vám. To je v skutku opravdový člověk, co pak já, ale váš Gríša. On vám asi o sobě moc nevypravoval, že? Víte co, Aljošo, mohu vám tak říkat, že? Jsem tak zvyklá z jeho dopisů. Nemáte nic důležitého v Moskvě? Ne? Víte co, půjdeme k nám. Já už mám po práci a mám celý den volno. Pojďme. Do večera zbývalo ještě mnoho času. A tak se dali pěšky po bulváru a vesele rozmlouvali jako staří dobří přátelé. Alexeji bylo příjemné, že děvče zadržuje s námahou slzy a kousá se do rtu, když ji vyprávěl o tom, jaké neštěstí postihlo gvozděva na počátku války. Zelenavé oči jí svítily, když popisovali jeho dobrodružství na frontě. Jak je na něho hrdá, jak se celá zardělá, vyptává na další a další podrobnosti. Jak je pobouřena, když vypravuje o tom, že jí gvozdě z ničeho nic poslal svůj plat. Ale proč se tak neočekávaně utrhl a odjel? Nic neřekl, ani řádeček nezanechal, ani adresu nenapsal. Je to snad vojenské tajemství? Ale jaké pak to může být vojenské tajemství, aby člověk odjel bez roudloučení a potom ani nenapsal? A proč pak jste mi v telefonu několikrát opakoval, že si nechává růst plnovouz? Ptala se Anjuta a hleděla pátavě na Alexe. A to je jen tak zloupostí, pokusil se uhnout Meresev. Ne, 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 jen to řekněte, nedám vám pokoj, dokud mi to nepovíte. Nebo je to snad také vojenské tajemství? Jaké pak tajemství? Ale náš profesor Vasilij Vasilijevič mu to předepsal, aby se děvčatům, tedy aby se jednomu děvčeti víc líbil. A proto. Teď tomu teprve všemu rozumím. Tak je to tedy. Aň to jakoby naráze smutněla. Zdála se náhle starší. Světlo v jejich vypouklých očích pohaslo, bledost tváří byla pojednou patrnější a na čele a kolem očí ukázaly se nepatrné, jakoby jehlou narýsované vrásečky. A jak tu stála ve staré oprané bluze s vyrudlou čepicí na temně rusých hladkých vlasech, Zdala se Alexej velmi unavená a vyčerpaná. Pouze výrazná malá ústa se sotva viditelným chmířím a nepatrným mateřským znamínkem nad horním rtem prozrazovala, že dívka je ještě úplně mladá, že její sotva jistě sotva 20 let.